Lás epoch je mrtvej, Lás epoch už nemá žádný hráče, je to horší než Diablo 4 a tak dále. Možná to jsou nadpisy různých videí, thumbnailů nebo novinkových portálů, které jste někde viděli. Dokonce se píše, že Last Epoch ztratil 96% svých hráčů, a to je docela masakr. Teďka, když vyšel nový cycle 1.1, tak asi hodně z lidí doufalo, že se to nějakým způsobem opraví a že hra zase pojede nahoru. Nicméně na spuštění nového cyklu měla hra jenom 70 tisíc aktivních hráčů podle týmu, toho 9. července, no a teďka 12. když to natáčím, tak už jsme na 50 tisících. O víkendu čekám, že bude možná trošku navýšení, ale i tak mám pocit, že ta tendence bude pořád klesat. No a v dnešním videu vám právě řeknu proč. Proč si myslím, že to klesá, proč si myslím, že to ještě nějakou dobu klesat bude a co by se možná mělo změnit. Ale řeknu vám taky spoustu pozitiv, takže pokud vás zajímá nějaký názor hráče, který se teďka aktuálně dostal do endgameu a porazil prvního Harbingera, tak si sedněte, dejte odběr a jdeme na to. Přemýšlel jsem nad tím tady hodně dlouho a myslím si, že už jsem to vymyslel. Dokonce jsem to video natáčel několikrát, ale znám asi ten důvod, proč Last Epoch má teďka ty svoje problémy a proč uh, klesá ta tendence toho zájmu těch hráčů. Je to asi kvůli tomu, že celkově ty hráči chápou ten nový cycle jako novou sezónu, jako něco uh, podobného jako v Diablo 4 nebo v Path of Exile. Je to prostě zajitý režim, do kterého Last Epoch tě nechtě nastoupil. Začal hodně promovat tyhle ty velké updaty, hodně začal promovat to, že na launchi budou Mít něco jako Cycles, což bude odpovídat sezónám s nějakým jako restartováním žebříčků a s novým obsahem, který postupnýma kručkama budou přidávat. No a já si myslím, že spoustu hráčů to pochopilo právě tím způsobem jako uh, u toho of zel nebo u toho Diabla. A to tady úplně není. Došlo vlastně k opravě jádra toho hry, opravě spousty problémů, čehož si mega moc vážím a rád bych tady řekl, že jsem moc rád za tuhle hru, kterou si můžu vždycky takhle jednou za čas zahrát. Na druhou stranu chápu, odkaď prostě pochází spousta toho hejtu, který čtu denně v komentářích. Je to prostě o tom, že tahle ta hra má svoje problémy, jako kdyby to pořád byla hra v nějakém prerelease, jako kdyby ta hra měla ještě prvně tu cestu k těm sezónám a ne už jako by měla být v této fázi. Je to i o dalších věcech, jako o tom, že si hodně lidi stěžují na grafickou podobu téhle hry, o problémech s nějakou performance, která se teďka výrazně zlepšila, o problémech třeba s balancí, která se nezlepšila ani trošku, anebo třeba o problémech s nudným repetitivním endgame contentem. A uh, tohle tady prostě pořád je prezenční. A pokud jste nový hráč, anebo pokud jste i třeba hráč, který se do té hry vrací, uh, tak. Musím říct, že už na začátku jsou ty problémy velice prezenční. A je to třeba už jenom s tím, že musíte nastoupit do té kampaně, kterou jste pravděpodobně dělali už stokrát, anebo pokud jste nováček, tak se v ní budete trápit třeba i desítku hodin. A to je opravdu dlouho. Kampaň, která nejde přeskočit, kampaň, která není ani moc zajímavá, a tou samotnou tématikou je hodně složitá na pochopení. I to ovládání ty kampaně, ty jednotlivé věci, jsou pro spoustu hráčů prostě problémem. A je to problém, který denně čtu v rámci právě těch jednotlivých komentářů. Když bych to ještě právě spojil nejenom jakoby s tou tématikou a tou vizualitou, tak tam potom taky vyvstává další problém, který jsem nakousl a to je to grafický zpracování. V momentě, kdy se podíváte do toho světa, který působí jako horší Grimdon a zároveň má zpracování skillů, který prostě by u některých slabších jedinců mohlo vyvolat klidně i epileptický záchvat, tak tam už jakoby jsou tyhle ty věci, které by mohly být opraveny v rámci toho cyklu 1.1 a věřím, že opravený časem budou. No a když se to může zdát být jako povrchní, tak opravdu není to věc, kterou bych stoprocentně souznil. Já jsem moc rád, že tady je vlastně nějaký jiný svět, který nekopíruje zase jenom anděly a démony. Jsem moc rád i za to, že je to trošičku jinak graficky zpracovaný a mě to vůbec nevadí. Konec konců mám moc rád ty oldschoolové hry, ale chápu, odkud vlastně pochází tenhle ten problém. A i vy sami musíte uznat, že určitě spoustu hráčů to odláká už jenom tyhle ty dvě základní věci. Ta kampaň, která není zajímavá tím příběhem ani zpracováním a potom tomu ta vizualita, která tomu prostě jenom přidá. No a k tomu samozřejmě se nabalují další a další věci. Ten obsah začne být velice repetitivní. Vy začnete speedovat jednotlivé mapy, začnete se dostávat konečně do toho endgameu a co tam na vás nevykoukne? No zase prostě procházení těch jednotlivých map, zabíjení monster, to, co jste už dělali doteď, jenom s tím rozdílem, že samozřejmě je tam občas uh, nějaká, nějaký to zpestření toho boss fightu v rámci třeba těch jednotlivých monolitů. Ve výsledku, ale uh, ten jako obsah endgameu je není dostatečně hluboký, nejsou tam ty jednotlivé sezónní mechaniky, který by si právě hráč třeba z Path of Exile nebo Diablo 4 představil od takovýhle hry. A možná můžete navrhnout něco ve stylu, no jo, ale Grimdon taky nemá endgame a je to v pohodě, ale tam je právě to důležité, že to je zaměření na tu kampaň, ne na tu endgame, kde tady je, tady je vyloženě systém těch ostrovů, vyloženě je to jakoby hodně podobný třeba k tomu Path of Exile, ale chybí tomu ta hloubka, chybí tomu vlastně ty jednotlivé zajímavé aktivity, které se budou vyskytovat v rámci těch monolitů. Jo, to, že tam přidají nový Nemezi systém, který víceméně jedna ku jedné kopíruje Exile Major, Mage, akorát je k tomu nabí, nabalený nějaký UI, ve kterém můžete dělat zajímavý crafting, ale je to ve výsledku úplně to samý, bez nějakého jakoby zajímavějších mechanik nebo něčeho podobného, tak to není prostě dostatečný k tomu, aby to ty hráče motivovalo. A dát do té hry nějaký pinnacle content, abyste se měli za čím hnát, je naprosto něco skvělého. Výborný nápad, dá tam prostě nějaký bose, dá a tam i takový roztr těch bosů, který vám otevřou toho Pinnacle, toho Abarota, to je za mě velice skvělý vlastně update. Jenomže k těm změnám se taky ty hráči musí dostat. A pokud je ztratíte už v rámci toho levelení, v rámci té kampaně, nebo je prostě nedostatečně jakoby zaujmete něčím novým, což tady opravdu chybí a chybí to velice, no tak to může být problém. Výváři se spoustou různých jako quality of life věcí nebo i tím nemezi systémem snažili jako zrychlit tuhle tu zkušenost. Nemezi systém vám dává prostě už jakoby zajímavý možnosti kraftění legendáry, který vás velice posílí v té kampani. Jsou tam potom taky nový glyfy, který vám dávají stabilitu v rámci jednotlivých Onolitu. No jo, jenom že prostě ty jednotlivý nemezi systémy mají malý jakoby uh, spawn chance, takže se to úplně moc často neobjevuje, zároveň tam je asi jakoby stovky různých itemů, takže šance, že dostanete něco, co chcete a ještě s nějakým dobrým empowerem je velice malá. Potom tam taky máte problém s tím, že třeba ten nový glyf vůbec nepadá, já mám ve hře teďka jako asi přes 20 hodin a nepadl mi ani jeden, uh, možná jeden, teda bych nekecal, za toho prvního Harbingera, takže i v tomhle pohledu je to opravdu jako průser, že vy tam jako nemáte ten způsob, který to měl zrychlit a nějaký to quality of life dát těm hráčům, tak vlastně většina toho se bude aplikovat až na vaše alt charaktery, nebo až jako ve chvíli, kdy opravdu budete strašně daleko v té hře, kdy to pro vás vlastně nebude mít žádnou, žádnou hodnotu tyhle ty zrychlující mechaniky. Přirovnejte si to schválně k tomu, kdybyste třeba v Diablo 4 museli projít všech sezónních 50 Nightmare Dungeonů 10 krát porazit v nich nějakého bose a potom teda jakoby na konci šli třeba na Lilith a museli jste jí zabít jinak byste se vlastně jako by nedostali k tomu jako finálnímu cíli. No a všechny ty jako podpůrné mechaniky, které byste měli dostávat, byste dostávali až tu chvíli, kdybyste tohle to vlastně dělali. A vy třeba už jako zjistili, že některé vaše postavy, nebo ta postava, kterou jste si vybrali, není třeba úplně jako správně zvolená. A chtěli byste něco nového, ale ta hra by vám nedávala žádný jako nástroj úplně dobrý k tomu, abyste vlastně s tím mohli pracovat v průběhu, ale až právě na tom konci. Takže spousta hráčů třeba má i problém s tím, že se špatně vyberou postavu, nebaví je, nepadají jim i tebe, nebo cokoliv jiného, protože jak jsem říkal, jich tam spousta a chcou třeba změnit postavu uprostřed jakoby expení, no a najednou musí zažít celý tu experience znova, pokud nemají nějakého parťáka, který by je prostě pobustil a zároveň stejně jsou nucený tu kampaň potom někdy projít kvůli různým pasivkám, které jsou spojený s tou kampaní, nebo kvůli prostě idol slotům, které jsou spojený s těma sidekostama a tak dále. Takže i v tomhle hledisku je ta hra vlastně jakoby pořád stejně limitující, jako byla na tom začátku. No a k těm všem problémům si přidejte ještě spoustu dalších menších subjektivních problémů, které čtu běžně v komentářích, jako třeba to, že si nemůžete zvolit vzhled své postavy nebo gender své postavy, nebo že si nemůžete resetovat klásu, když už si nějakou vyberete, aspoň tu ascendanci klásu, což by sakra hodně pomohlo. I mě samotnému tohle vadí. Nebo že prostě jsou tam problémy takový, že když umřete, tak se kolikrát na mapě vrátíte úplně na začátek a musíte běžet prostě znova. Nebo že se vám echo, který, ve kterém umřete, tak se vám zavře a přijdete v odměny. Nebo že jsou tam prostě prostě další věci, jako že některé mapy jsou úplně stupidně rozvětvený a zdlouhavý a nikam nevedou a jsou to kolikrát úplný labirinty, kde prostě Diablo 4 hráči by už řvali a podpalovali by Blizzard, že udělal nějakou mapu, která si, že si dovolili udělat mapu, která je do kolečka a tady máte prostě úplně spirály a labirinty a tam a slepý cesty a vůbec jakoby tyhle ty problémy, které prostě jsou spojený s těma koridorovkama, a tak jsou prostě i tady jako prezenční a ještě ve větší míře. No a nebudu tady vyčítat úplně všechny věci, které jsem pochytal někde na Discordu a na YouTube, jenom prostě říkám, že každý jsme nějaký a každému vadí něco jakoby jiného. to, co jsem tady všechno dneska vyjmenoval, nejsou právě jenom moje pocity. Mě osobně vadí hlavně to, že tam fakt jakoby není ten úplně jakoby novej obsah, který by mě nějakým způsobem jakoby zabavil na nějakou delší dobu. Je to jako super, že tam mám nějakou výzvu, můžu porážet právě ty Harbingery, můžu prostě se jakoby expit v rámci toho, toho jako contentu, ale prostě chybí mi tam ten sezónní obsah, chybí mi tam nějaká ta sezónní síla, zároveň možná něco jakoby ozlášnění do těch monlitů jakoby samotnej, do těch echoes, protože to je právě to, kde trávíte nejvíc času. Děláním těch echoes, kde by měl být něco zajímavého, že tam spawne nějaký zajímavý event, nebo že prostě jednou jsou tam ty monstra třeba jakoby úplně všichni ohniví, nebo já nevím, prostě nějaký zajímavosti, který by s tím jako pracovali třeba jako v rámci Path of Exile. Uh, Tohle to by mě tam asi hodně potěšilo, protože to je právě, si myslím, ten jeden z největších problémů, který s tím ještě jako mám takhle na závěr. Jinak, já osobně bych úplně jako mávnul rukou nad nějakou performancí té hry, nad nějakým malagama občas, nad nějakou prostě grafickou jako fidelitou a tak podobně. To je mi úplně šumák. Já potřebuji, aby ta hra byla pro mě zajímavá, abych měl motivaci chodit ten dlouhodobý obsah pořád dokola. A to jsou právě ty monolity. A to tam teďka jako ten update rozhodně nepřidal. Poslední věc, na internetu jsem taky viděl, že lidi hodně řeší, že se jim nelíbí, jak funguje dynamická redukce poškození na bosech. Bosové to dřív měli právě a teďka se to nahradilo systémem Wordu neboli štítu. Ten funguje tak, že životy mají normálně jako by bosové a pod těma životama mají takový zámečky. Vždycky, když jim uberete životy k tomu zámečku, tak jim naskočí štít. Ten štít jim zabere všechny ty životy, i ty chybějící, a vy ten štít musíte ubrat, anebo ten štít taky postupně jako by tiká a jde dolů a dolů a dolů, takže můžete i klidně počkat. No a uh, vždycky, když ten štít úplně sejde nebo ho sejmete, tak potom můžete ubírat jakoby životy do toho dalšího zámečku, kdy se to opakuje. Ty těžší bosové mají těch zámečků víc, no a tím pádem se ten obsah může nějakým způsobem takhle skalovat. Dřív jste nevěděli, kolik právě měli tu dynamickou redukci poškození, která se teďka úplně odebrala. přímo je to tady napsaný v pečnost, takže vám to doufám ukazuju. Bosové už nemají variabilní množství demič reakce na základě toho, jak rychle dostávají poškození. Takže tahle ta mechanika byla odebrána a spíš by to mělo být jakoby pozitivní vnímáno, že teďka přesně vidíte, kolik ten boss má jakoby toho štítu navíc. A za mě tohle je skvělý, funguje to podobně třeba jako v Lost Arku nebo v podobných jakoby RPG hrách, kdy ty bosové mají jakoby víc fází, takže tohle za mě je jakoby dobrý z toho hlediska, že vidím přesně, kolik má toho štítu. Viděl jsem pár nějakých videí, který to nevysvětlovali úplně dobře, takže tady máte vysvětlení. No a zároveň ty bosové mají taky o 50% teďka více efektivní životy proti stunům a frýzům, abyste je nemohli tak jakoby umlátit na ten Crowd control efekt. Tak jo, já doufám, že se vám to video takhle líbilo. Spíš jsem se zaměřil hlavně na ty problémy. Kdybych tu sezónu zatím nějakým způsobem hodnotil, tak opravdu je to takový jako těžký průměr. Jo, za mě. Ale jak říkám, já jsem jako rád, že mám co hrát, takže to neberte jako, že tu hru kritizuju, že ji nebudu hrát, že ji nebudu doporučovat to vůbec. Velice rád ji tady doporučovat budu. Mrzí mě, že oni takový není zájem i na tom kanále, takže prostě napište mi třeba vy sami, co si o tom myslíte, proč třeba vás to nebaví, nebo naopak třeba, jestli vás to baví. No, a můžete také hodit odběr na tom, tom kanále, kde je spousta videí z Poku, nebo z Diablo 4, nebo i z dalších RPG her. No a můžete mrknout i na naše členství, kde členi mají třeba takovýhle videa s předstihem, třeba i o týden dřív, nebo i na naše partnery. V popisku videa, jako je Xzone a nebo z Bohemia, kde máte odkazy a u z Bohemia můžete nakoupit i s kódem Viktor. Mějte se skvěle a vidíme se v dalšího videa. Čego!